Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Rád, tak rád bych žil A mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tíhme, rány mé. co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, Lásku mou. a ten nejvíc. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Boj časem toužím tentokrát neprohrát. Můj čas, to jsou jen chvilky takové. Můj čas se ocit v tísni časové. Rád bych zůstal živ, Chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tísně mé, strasti mé. co nejdřív. No prostě, ale já budu ani nebudeš šápat, tak já to vůbec nevěděl. Ti jdeš do sprchy, Luci? Prosím tě, vem si zástěru, je tam rozbitá sprcha. Ale prosím tě. Co? Já ti to říkám. Tak, Gopten 4 mg. Ano, tady? Tak, ano, indikační skupina. Maňko? Hypolipidemika? Ne. Já vím. Ano. Venofarmaka? Ne. Tak to bude něco na srdce? Ne, na srdce jsou přece poděbraty, říkám to pořád dokola. Klárko, nezapomněla jsi něco? Tak pojďme zvyčkovat, nadzvedněte se. Já vás takhle přikryju. Jak se vám leží, dobrý? Je to v pohodě? Nádherný sestřičko, vy jste takovej poklad. Vy tu lítáte ze strany na stranu a já už vás vidím dvakrát. A to se vám paní Zličková nezdá. Já jsem z dvojčat. Hele, koukej, podívej se, jak jsem tenká, dělej se mnou hezky pomalu. A nejedla jsem, nespala jsem od pondělka, nemám na to náladu. Pan Milan Červenka. Stejně ti to celý předělá. No co? O kilo.